Na základní škole v Chlebičově pokračoval barevný týden, ve kterém se představili žáčci první třídy. V již plné síle se prvňáčci prezentovali jako pilné včelky. Jsme měli ještě druhou část barevného týdne, protože děti z první třídy v březnu onemocněly a proto paní učitelka se rozhodla ukázat všem rodičům prvňáčku, jak děti pracují. Program díky skvělému vedení místních pedagogů byl velmi podařený. Děti se ukázaly jako zdatní zpěváci, ale i recitátoři. Děti se na práci těšily a je určitě vidět, že se jim to povedlo. Naučili se pěkné básničky, dovedli samostatně tvořit a odpovídat na otázky, takže je můžu jenom chválit. V krásném slunečném dni se tak tato třída zaplnila čistě jarní žlutou barvou. Ráda bych pochválila i paní učitelku, která si vlastně celý ten program vymyslela a s dětmi to připravila. Škola chystá také další kulturní akce. Máme připravené ještě pro maminky, spíš seniorky, Den matek. Oslavila nás paní Poštulková s tím, že děti z třetí třídy přijdou babičkám, maminkám popřát jejich svátku, bude to 6. května. Bude to ještě dopravní soutěž, pak máme připravený školní výlet, ale ten je až na závěr školního roku v červnu. No a mezi tím ještě další akce. Z Chlebičova Markéta Aníková. Běhat na louku, víte co, uděláme si ty lávičky, dáme tady, trošičku blíž, abyste museli běhat.